Dobrý den, mé jméno je David Michalík, vítejte v Megapixelu u další videorecenze. Dnes si představíme dvě zrcadlovky. Obě dvě jsou od Canonu a obě dvě jsou si hodně blízké, až na nějaké menší rozdíly, o kterých si samozřejmě povíme. Řeč bude dnes o Canonu 750D a o Canonu 760D, která je vybavena o malinko lépe než právě ona zmiňovaná 750. Obě dvě zrcadlovky tady mám před sebou a už na první pohled si můžete všimnout, že 760 je o malinký kousek větší a také, že má nahoře zde stavový displej, což 750 nemá. A díky tomu jsou voliče u Canonu, tak jak je znáte právě z předchozích modelů, třeba ze 700 nebo z 650, na pravé straně. Je tady otočný prstenec a ten se přesunul u modelu 760 na levou stranu právě z důvodu displeje, který se nachází tady nahoře. Není to ale jediný rozdíl. Když se podíváte na ovládání 760, tak spíše připomíná model 7D, kdežto u 750 je to spíše ovládání z předchozích modelů právě zmíněného Canonu 650 nebo Canonu D700. Obě dvě zrcadlovky jsou velice lehké a velice snadno se ovládají. My si teď podíváme na ovládací prvky obou dvou zrcadlovek a pak si řekneme něco o výbavě. Z přední strany Canonu 760D samozřejmě i 750 je to bajonet na objektiv, je to spoušť fotoaparátu, nad kterou se nachází roller, ten je i na tomto modelu 750 na stejném místě. Dále zde najdeme tlačítka pro ovládání ISA, pro rozsvícení displeje, což tady samozřejmě na tomto modelu chybí. Máme zde tlačítko pro ovládání ISA. Máme zde tlačítka pro ovládání ostřících bodů, tlačítko ISO a také tlačítko pro rozsvícení displeje. Tyto tři tlačítka nahoře můžete velice snadno používat. Oba dva modely jsou samozřejmě vybaveny také sáňkami pro externí blesk. To znamená, že můžete připojit i výkonnější modely blesku a oba dva modely podporují také focení blesku bezdrátově. Tak, jak už jsem říkal, tady nalevo se nachází kruhový volič režimu. Vedle něj je to klasická kanoňácká páčka pro zapnutí fotoaparátu. A to už se pomaličku dostáváme na zadní stranu, kde máme tlačítka pro vstup do menu, pro zobrazení informací, samozřejmě hledáček. Máme zde tlačítko pro nahrávání videa, dále pro měření expozice. Je zde tady také velice šikovný kruhový roller, s kterým lze točit a volit s ním jednotlivé hodnoty. Jak vidíte, tak Canon 750D i 760D mají oba dva shodně výklopné displeje, s tím, že Canon 760D má ten displej ještě navíc dotykový. Ze spodní strany potom shodně u obou přístrojů je prostor pro baterii, také závěr na stativ, ten je také u obou dvou přístrojů shodný a stejně tak potom slot na SD karty, samozřejmě podporovány jsou nejenom SD, ale SDHC a SDXC karty. A dále zde je potom prostor pro konektory, máme tady HDMI a micro USB konektory a za nimi se potom schovává konektor pro připojení drátové spouště a mikrofon. Možnost připojení mikrofonu je velice užitečná věc a tuto možnost mají oba dva přístroje. Když se podíváme na model 750D, tak ten je velice podobný, pouze s tím, že kruhový volič se nachází na pravé straně fotoaparátu. Ukážu na kameru. Vedle kruhového voliče opět páčka pro zapnutí vypnutí fotoaparátu a pro přepnutí na natáčení videí. A na zadní straně, jak jsem říkal, výklopný displej, stejný jako u modulu 760D, s možností natáčení toho displeje a vytvoření selfie.
Dále potom zde máme ovládací tlačítka, která jsou trošičku jiná než u modulu 760D. A především chybí zde druhý prstenec, kterým bychom velice rychle volili údaje. Takže v tomto tom je 760 o trošičku napřed. Máme zde pouze klasická směrová tlačítka. Jinak opět stejná dvě tlačítka na ovládání zoomu fotografií při prohlížení a stejně tak tlačítko pro informace na displeji a pro informace menu. A jak již jsem říkal, úplně stejně, co se týká konektorů, je také vybaven model 750D, to znamená micro USB konektor a HDMI konektor a stejně tak potom kabelová spoušť a mikrofon. Nyní si povíme něco o výbavě fotoaparátu. Oba dva přístroje jsou vybaveny APS-C snímačem s rozlišením něco přes 24 megapixelů, což je naprosto dostačující. Oba dva používají na zpracování fotografií procesor DIGIC 6, tedy jeden z nejvýkonnějších procesorů, který především redukuje hladinu šumu při nastavení vyšší citlivosti. Ve výbavě obou dvou fotoaparátů samozřejmě nechybí Wi-Fi s NFC, velice užitečná funkce, a oba dva modely mají shodně po 19 ostřících bodech, které jsou zde křížové. Ještě doplním rychlost sériového snímání. Oba dva modely mají rychlost 5 snímků za sekundu, takže se hodí i pro nějaké rychlejší focení, třeba sportu. Oba dva modely umí také nahrávat videa, a to ve Full HD rozlišení při 30 snímcích za sekundu. To je tedy z naší videorecenze Canonu 750D a Canonu 760D všechno. Já vám děkuji za pozornost.